Televízia Senzi vás pozýva na narodeninový koncert Marcela Zmoška do Prahy. Milí diváci, milí fanoušci, milí kamarádi, milí přátelé, já jsem moc rád, že vás můžu pozvat 25. dubna od 19 hodin v divadle U Hasičů. Bude můj narozeninový koncert. V ten den mám narozeniny a my se můžeme spolu radovat, můžeme si zpívat písničky, které už díky Senzi znáte. Jsou to písničky jako Už mi lásku není 20 let, Láska je největší dar, Panenka z kouta, Čechoslováci, To býval ráj, všechno, co máme rádi a co je pro obyčejné normální lidi. Jako věřím, jsme my všichni. Přijeďte, naskákejte do aut, budu moc rád, že se s váma uvidíme. Navíc tam bude bezvadný host Pepa Zima, legenda české písničky. Máme tam pro něj velké překvapení a pro vás to bude příležitost vidět opravdu zpěváka, který klobouk dolů, a já se na to moc těším, máme pro něj překvapení. A co bych ještě řekl? No, bude to natáčet televize Senzi. Bude televize Senzi natáčet tento pořad, takže můžeme mávat do kamer a můžeme se spolu radovat. Já jsem rád, že vás mám a že vás můžu pozvat. Takže ještě jednou, 25. dubna od 19 hodin divadlo U Hasičů Praha. Budu se na vás moc a moc těšit. Narozeninový koncert Marcela Zmoška v Praze. Už 25. apríla o 19. v divadle U Hasičů.